Ahoj moje, já vás vítám u dnešního speciálního video, jak vidíte, vlastně můj outfit, který je trošičku takový namíchaný, skoro až bych řekla. A tohle video bude asi poslední vlastně jakoby nákupový úsek, jak já tomu říkám, nákupový video a zároveň vlastně nějaký povídání takových mých dojmů z Maroka a tak dál. A teď nevím, čím začít. Možná těma nákupama, protože ty vás zajímají hodně a doufám, že to pak nevyprete, jo? Protože některý zajímají jenom nákupy. Doufám, že vás bude třeba zajímat i něco jako jiného. Jak vidíte, točím trošku na jiném místě, natáčím vlastně u svého nejstaršího syna v pokoji. Takže tady nade mnou je Darth Maul a nade mnou ještě nějaký drak nebo co, nějaký jako plakáty zajímavý. A rozhodla jsem se prostě, že se tak jako pohodlně sednu a udělám si takový pohodový video. Už je docela tma, takže i světlo tomu odpovídá, že asi nebude žádná hitparáda, ale myslím, že nevadí, protože vedle v domě, nebo teda v mém domě, myšleno tady, ale jakoby kus dál, leží hromady špinavého prádla a strašný bordel a písek a nevybalený věci stále ještě a já tu přesto sedím, takže to myslím, že je úplně v tenhle okamžik hlavní. No a já se teda vrnu asi na ty poslední kousky, čímž je oblečení, což nevím úplně, jestli se dá takhle říct, protože vy, který mě znáte a víte, že jsem trošku malinko nákupní maniačka, tak asi očekáváte nějaký mega nákupy oblečení, což rozhodně tady neproběhne, protože prostě nebylo co nakupovat. Je to jako blbý, ale tam jako moc úplně není co. No, první kousek, šátky, ty už jste viděli, že v mým nákupovém videu, udělala jsem si takovýhle turban, samozřejmě jako zcela laicky a jinak zbytek, já jsem takhle normálně přes den byla, až teda na naušnice, nebo takhle jsem nebyla. Mám na sobě jeden kousek, který je absolutně typický vlastně pro arabskou zemi a nedá se říct pro Maroko, protože pro Maroko je typický něco jiného. Tohle je vlastně Gandora se to jmenuje a já teda teďkon sedím, tak vám to úplně moc neukážu, ale je to takový jako hábit, který je vlastně úplně jako rovný, u něj mají různý střihy a je to takhle jakoby různě ozdobně zdobený, tady to má krásně zdobený krosničky, to já se trošku aspoň zkusím takhle vysunout, krásně zdobený takhle výstřih, se tady vyprsím trošku a vypadá to asi jako růžový, je to taková spíš lososová barva. Je to vyšívaný z pravidla často různýma výšivkama, může to mít různý barvy, různý trošičku, ne úplně různý tvary, ale i jo, i třeba různý výstřihy a tak dál, takže Gandora. A je to teda oděv, který se nosí především v arabských zemích a pak je vlastně takový typický oblečení pro Maroko a to je džalaba. Což je to, co už jste určitě xkrát viděli na fotkách na Jirkovi, na našem fotografovi, protože ten to prostě miluje, vlastně chodí v tom jako celoročně a běžně normálně prostě v Praze. A já jsem ho vlastně i tak poznala. A už to nosí prostě 11 let, protože úplně jako tomu propadnul a hrozně je v tom jako spokojený a je v tom takový free. Takže džalaba je vlastně něco podobného, jako je Gandora, ale má to kapucu a je to teda ryze marocká jakoby záležitost. Zatímco Gandora, což je tohle bez té kapuci, tak může tam mít dlouhý, krátký rukav a tak dále, tak vlastně tohle je jakoby typický pro arabský země obecně. To nám teda bylo řečeno i jiným místním Marokáncem. No a dál teda tu mám, takže to je jedna jakoby věc, kterou jsem si koupila. Upřímně řečeno, není to nějak jako ani lichotivý postavě, ani to nedělá žádný mega křivky, ale zpravidla to je z bavlny, nebo z viskózy, nebo z různých těch míchaných přírodních vlastně vláken, takže je to nanošení strašně příjemný, může to být i z hedvábí, samozřejmě na chladnější dny i z vlny. A je to strašně nějaký příjemný hacafrak, který já jsem se rozhodla, že si prostě pořídím na doma, protože se mi hrozně líbí. A je to strašně nějaký příjemný. Jo? Tohle to má ještě takovej, to vám tady nebudu ukazovat, rozparek, který vy vidíte z té druhé strany. Takže kdybych ho obrátila, tak byste viděli, že je taky takhle zdobený. A říkám, může to být různě, rozparky po straně, rozparek v uprostřed kapsy, má to různě jakoby střih, ale v podstatě ten hlavní střih, takový ten jakoby rourovitej, tak je hodně podobný tomu, co mám já teď na sobě. A ven určitě bych si to asi nevzala, ono ještě díky tomu, že mám velký prsa, tak samozřejmě pak by mi to tady takhle, jako ono to tak jako ze strany vypadá, že už široký, ale fakt na doma mi to připadá skvělý, to hrozně pohodlný. No, takže to byla jedna věc, kterou jsem si pořídila. Pořídila jsem si ještě jednu, která je ale jako dárek. Nekecám, vlastně mám ještě dvě, no vidíte, takže mám ještě dvě. Jedna je, koukám na ruby, takže to rychle obrátím. Mám ještě dvě Gandory, jedna je šedivá, druhá je černá
A ta jedna je úplně mega zmačkaná, což ale musíte pochopit díky tomu, že projela prostě, že jo, celý Maroko a pak ještě několik evropských států. A je to taková šedá, s takovýma černýma a bílýma výšivkama, což zase doufám, že uvidíte. Ale jo, tady to docela dobře vidět, koukám. Vypadá to takhle. Je to tam vidět? To teda vlastně nemá rukávy, má to takový, jakože jenom spadlý. A takhle to má zdobení ze zadu i ze předu, má to takhle zdobený ten výstřih. To možná zkusím přiblížit víc. Takhle to je celý vyšívaný. No a dole je to už jenom prostě čistě takhle, jakoby s rozparkama. A je to taková šedivá, prostě hezká, příjemná, zase nějaká bavlna s viskózou, bych tak typla. V něčem je i přímě z hedvábí. No a pak tu mám teda ještě jednu a to je černá, to je krásná se stříbrným. A doufám, že se bude líbit jakožto dárek. No a to je taková fakt jako, mně se líbila teda strašně. A vlastně jsem si ji i původně chtěla nechat, jenže pak jsem si vzpomněla na někoho, komu jsem si říkala, že by se to mohlo líbit a že by mu to mohlo udělat velkou radost. Takže jsem se rozhodla, že si nechám tuhletu, která si myslím, že by nebyla úplně to pravý ořechový a vlastně věnuju tu černou. No a ta černá má takový krásný jemňunký materiál a vypadá takhle. Čekejte. To je blbý, že jako jak já na vás vidím, tak mluvím, tak nevidím nic. Vypadá takto, má teda výrazný takovýhle stříbrný prvek. Je to vidět, či to není vidět? Krajka. No jako jo, krajka. Krajka, pak je to takhle a vlastně takhle je to rovný, že se tak blbě ukazuje to celý opřitý stříbrným a je to vlastně jako celý úplně rovný, jako je hábitek, takhle je zase stříbrná, no a celý spodek je opět opřitý takhle do kulata stříbrnou nití, takhle to má rozparečky a je to krásný, nebo mně se to teda strašně líbilo. Takže tu jsem se taky jako docela hezky uhádala. Já zkusím teď, ale asi mě neuslyšíte, když to dám na sebe, jo? Tak počkejte, zkusím to. Mhm. No, takže nic, dobře, to nepůjde. Ale tak vidíte, že jak to vypadá, je to prostě krásný, takhle. Takhle a takhle. A je to krásný slabý materiál. A samozřejmě není to jakoby na běžný nošení, ale prostě třeba na doma mi to připadá jako úžasný kousek. Jako i na léto, nebo na jaro, nebo co já vím, prostě nebo celoročně, nevím. No, takže to mám takovýhle tři gandory. Už mi tady za dveřma přešlapuje Andulka, doufám, že mi sem neskočí. No a co tu mám dál? Dál tu mám čtyři kalhoty, přičemž jedny, jako nevím, kam mi zmizely. Jsem jako někam dala a teď mi tady se tady ztratili, což mě teda mrzí. Ale to nevadí, jsou stejný jako ty další, co vám ukážu, takže si budete muset představit. A jsou to stejně dárek, takže vlastně je to jedno. No, takže se vrháme na věc. Čtvery kalhoty. Oni nosej, dobře, takže právě jsem si uvědomila, že nemám dvoje kalhoty. takže já si to zapauzuju a půjdu se po nich podívat, nebo já nevím, jak to mám udělat. A nevím, proč tady nejsou, takže buď mě někdo čmajznul, nebo se mi někam položila. Dobře, já to zapauzuju a půjdu pro ně. Tak jsem tu zpět. Nicméně jsem jedny kalhoty nenašla a obávám se, že někde zůstaly a nevím, jestli u Jirky nebo někde, nebo se někde ztratily, což mě moc mrzí a doufám, že se najdou. No, uvidíme. No a teď už se teda vrátíme k tématu. Takže koupila jsem si 4 kalhoty. Dvoje takzvaný nasrávačky, když jsem si říkala posrávačky, takže dvoje takovýhle, který musím říct předem, nesnášela jsem někdy tady ty jako nasrávačky. Já vím, že to jako, je to hnusný slovo, ale nevím, jak jinak to jako popsat. Nikdy jsem mi nechtěla, nesnášela jsem to, nenosila jsem to, mám dvoje. No, jedny jsou jako dárek. Tak ty tady mám teda obojí a pak tady mám jedny úplně takový klasický, ale oni tam ty jsou taky klasický. Jak oni říkají air condition. Ty jedny, ty jsou taky klasický, prostě jejich jakoby stylový a ty jsem si fakt koupila v podstatě taky jakože třeba na doma, nebo jakože někomu věnuju, nebo prostě, ale pak jsem si říkala, že si je nechám a ve finále přiznám se, že jsem si ještě fakt ani neskoušela, já jsem si je prostě jenom koupila, neskoušela jsem si je a pak jsem si říkala, že ve finále možná, že vyperu a vyžehlím,
že si je prostě zkusím normálně oblíct. Normálně na ven prostě. Proč ne, jako něco trošku special. Takže mám tu ty teda klasický, jak jsem mluvila, jsou to úplně jednoduchý černý kalhoty, jsou takhle na gumu. A jediný, co je na nich zvláštního, oni jsou teda jako trošku kratší, nejsou taky ty běžný dlouhý kalhoty, tak je mega velký zdobení bílý na koncích. Takhle to vypadá. Je to opravdu hodně výrazný, takový typický. A vlastně ze strany ta noha potom vypadá takhle. To takhle fakt výrazný zdobení, který ale musím říct, že mi se fakticky líbí, takže si dovedu představit s nějakým sáčkem bílým nebo i úplně s něčím jiným prostě, ještě ani nevím s čím, anebo třeba vůbec, že uvidíme, jak v tom budu vypadat, že by to mohlo být fakt zajímavý, samozřejmě ne každýho věc, někdo úplně by si prostě ťukal na čelo, ale mně se to líbí moc, navíc je to taková jako samozřejmě srdeční záležitost a to jsou teda jedny, které jsem si pořídila. No a pak to mám teda dvoje, takzvaný ty posrávačky, jak už jsem zmínila. A to jsou teda kalhoty, které vlastně jsou jakože pánský i dámský. A nevím, proč teď mám ty jedny jakože neruby, jsem jako nepochopila, momentiček, si to tady u toho jako obrátím. No a já jsem si původně, jakoby, mně se prostě hrozně líbily a Jirka si je mimochodem koupil taky pod žalobu, koupil si černý. No a já jsem si koupila jedny pro sebe a jedny, že teda věnuju, protože mi to přišlo, že to je prostě jako super dárek, protože samozřejmě, i když si v tom člověk netroufne ven, tak mi to připadá super jako na doma prostě. No mě naběhání místo tepláků, prostě mi to přijde docela fajn. Tak jo, já strašně ráda vozím taky jako originální dárky, který samozřejmě taky vozím ty kraviny, jako jsou magnety a tohle, ale prostě tohle mi přijde super, že to je jako něco jako jiného. To mi připadá prostě skvělý. Takže mám jedny modrý, nádherná královská modř, barva, kterou absolutně zbožňuju. I když tady musím říct, že ty černý se mi líbí ne víc, se líbí oboje hrozně, ale prostě furt tak jako boju, že bych ty jedny věnovala. Jako malinko s tím mám problém vnitřní, ale já mám problém skoro se vším, co jsem přivezla, protože je fakt těžký se dělit o ty věci. A je pravda, že mi to říkal i Jirka, že mi říkala, ty brdě, to si necháš ty věci, protože to je těžký jako se o ně podělit, někomu je dát, když si koupíš něco, co se ti líbí a měl teda pravdu. No, takže zase oni to dělají hodně do gumy a jsou to fakt takovýhle mega velký nasrávačky. Oni to ale mají trošku jinak, nemají to takovej ten jako takhle, ale mají to vlastně takhle široký mezi těma nohama. A takhle to pak jakoby lehne. Jo? A jsou to takový jakoby skoro 3/4, bych řekla. No a ty jsou teda zdobený zlatě, jsou vlastně po celé straně takhle zdobený, což zase opět nevím, jak vám mám úplně nějak logicky ukázat. Takhle zdobený, má to teda kapsy, zdobený. Dojedete nakonec. Hodně, kde jsem na konci. No a takhle to má jakože tu šavli, doufám, že to říkám dobře, vidíte to? To má jakoby na nohavici šavli. A pak je to ještě takhle volemovaný. A je to teda zlatý, na tom modrém to asi vidíte, má to na obou nohavicích. A když já jsem si to vzala s tím, že ten materiál je strašně příjemný, prostě taková ta obyčejná nějaká bavlnoviskóza a říkala jsem si, to je super, to je příjemný, to prostě si nechám na doma. No a pak jsem si to doma zkoušela a ono fakt vypadá docela zajímavě, takže minimálně doma v tom budu chodit. Nevím, jestli si v tom troufnu úplně na ulici, ale mě se to docela líbí, musím říct. No. A oni právě tomu říkají, jako, že to je prostě, že to je jako klimatizace, no. Říkají to, že kvůli tomu, že to mají jako takhle volný, takže tam můžou jako roztáhnout nohy, že jo, rozcapit po tu žalobu. Oni to asi hodně pájí po tu žalobu, nebo i samostatně, takže to je super. No takže tady ty modrý a pak mám teda ještě tyhle ty černý šup. Ty jsme uhájeli teda, kupali jsme troje kalhoty, tom si kupovala taky jedny, takový jiný, co mi líbily taky, taky africký vzory. A takže to jsme bojovali jako o život, smlouvali jsme. No a ty druhý jsou teda černý, je to úplně totožný a zase prostě mají tady to velký zlatý zdobení, který má takhle jakože tu šavli a takhle na konci a prostě jsou, mi přijdou taky skvělý. Takže dvoje takovýhle nasrávačky tu mám. No a tím se skoro končí, bohužel, my nákupové video o oblečení. Pak tu mám poslední věc, kterou jsem kupovala na stejném místě jako ty první kalhoty a tu šedou gandoru. A je to šátek, který prostě jako asi není něčím specifický pro Maroko, ale já miluju šátky, to víte, a miluju takovýhle jakoby krajkový šátky a mi se strašně se mi líbilo, že jsem se ho prostě vzala. Jo, že se mu je ta natřásně, to mimochodem taky. A je to takovýhle krásný, průsvitný, třásňový šátek, který vůbec nevím, jestli vy tady něco jako, když to dám dál, tak to možná uvidíte.
logicky teda černý, to jste asi pochopili, a má v sobě takový stříbrný nitky. Hrozně se mi líbí, protože ze všech stran úplně stejný, takže ho můžete normálně klasicky hodit prostě do trojúhelníku a dát si ho přes záda, nebo prostě přes hlavu, nebo co já vím, já chci takhle jakoby buď přes záda, anebo ho chci takhle klasicky. Teď mě asi chvilku neuslyšíte, páč, pojď, mám mikrofon. Takhle klasicky ho budu nosit prostě na vázačku. Takže tak, prostě klasický šátek, ale krásný a vždycky budu vědět, že je z Maroka. No a to bylo bohužel teda moje oblečení, kterého vidíte, že úplně moc není. A nejsem si jistá, že jsem zapomněla ještě na nějaký nákupy, nic jsem se teď právě nespomněla, že bych ještě něco měla jako jinýho. I když je možné, se někdy něco pak vynoří, ještě až vyhrabu ty tašky, což bych vám samozřejmě pak dala buď na Facebook, nebo na blog, nebo do nějakého videa. No a říkala jsem si, že možná udělám ještě takový opravdu jakoby shrnutí toho mýho pobytu v Maroku, že vám prostě řeknu, i když vy samozřejmě už asi čtete můj deníček, že jo, takže asi tak už jako taky ledacu zvíte. Říkala jsem si, že vám trošku shrnu jakoby ty moje dojmy a moje pocity a jak jsem to vnímala a tak dále. A první věc asi, kterou bych měla říct, je, že jsem trošku jako překonala samu sebe, což si asi taky v deníku přečtete, pokud to budete číst, nebo pokud to čtete, já doufám, že čtete, protože zatím vaše ohlasy jsou velmi kladný. Pokud hledáte můj deník z Maroka, tak ho najdete na mém blogu, který je www.světpodlelu.cz. A tam vlastně zveřejňuji vždycky buď po dní nebo po dvou dnech deník, je tam odkaz i vlastně ve stránkách, takže určitě ho můžete najít, anebo si prostě zadejte do Google putování po Maroku, nebo Svět podle Lu, něco vám z toho vypadne. Určitě jsou vždycky adresy i tady přímo, buď ve videu, anebo dole v infoboxu, takže určitě najdete. No a tím, že jsem jakoby překonala samu sebe, tak myslím spoustu věcí, protože samozřejmě tahle dovolená byla dovolená, tahle putování byla tohle putování byla poměrně velká výzva pro mě, protože jednak jsem člověk, který fakt nesnáší horko, což už jste určitě slyšeli ode mě na videu i na Facebooku a někde všude. A tyhle ty země nejsou nic pro mě, protože opravdu tam je teda mega velký horko, nehledě na to, že samozřejmě bylo teprve jaro. A i na to jaro bylo dost horko a hlavně ty teplotní skoky byly opravdu ohromný, což jste možná opět už na Facebooku četli, protože prostě jeden den máte, já nevím, někde jsme procestovali, že jo, skoro celý Maroko, jeden den máte 44 stupňů ve stínu, máte třeba o půlnoci 30 stupňů, prostě mega brutální horko a druhý den máte někde třeba 10-12 stupňů, takže fakt jako ty rozdíly byly ohromný. Já jsem to cítila i na tom, že mě neustále permanentně bolela hlava, fakt mě celou tu dovolenou, celý ty tři týdny mě strašně bolela hlava pořád. Fakt jsem s tím jako docela hodně bojovala, hodně jsem pila, hodně jsem jakoby se snažila být, pokud to šlo někde na čerstvém vzduchu projít se, ale pokud sedíte v autě a neustále cestujete, tak jako neustále se mačkáte žaludek, samozřejmě sedí se vám blbě, že jo, je vám blbě, protože to je další věc vlastně. Maroko se skládá z ohromné části z hor, je tam mega spoustu hor, vlastně ten, jak se to jmenuje, Antiatlas, doufám, že říkám dobře, tak těch hor je tam úplně mega brutální, takže tam jsou neskuteční serpentíny, ale opravdu úplně brutální. Prosím vás, jestli něco opravdu nesnáším, jsou to serpentíny. A prostě blinky na každý serpentíně pomalu, prostě fakt strašně zle, nenávidím to, je mi z toho strašně na umření. Netušila jsem vůbec, že ta země je takhle hornatá. A ano, v podstatě je to moje blbost, já jsem jela absolutně jako nepolíbená, nepřipravená, já jsem si vůbec o Maroku nic nepřečetla, to říkám na rovinu, já jsem si jako, ale v podstatě to byl trošku jako záměr, jo. Já jsem čekala na to překvapení a na to, co jako přijde, protože jsem nechtěla jako si načíst bychly o tom, co je Maroko, jaký je Maroko, co se tam děje, prostě jsem tak jako chtěla, fakt já jsem do toho šla opravdu jako takový skok do vody a chtěla jsem to takhle prožít, jakoby, jo, ten čas, takže za to jsem ráda, ale potom, když jsem zjistila, že většinu času jezdíme po serpentínách, brutálních serpentínách, v dodávce šílenýma ulicema, silnicema, tak mi úplně do smíchu teda nebylo, si přiznám. No. No a co bych řekla dál? Maroko mě rozhodně učarovalo, je to prostě neuvěřitelná země a je tam
spousta protikladů v té zemi a je to strašně jako zvláštní pocit tam být. Ta mentalita je strašně zvláštní, ta zem je strašně zvláštní a ta zem je fakt nádherná. Jak už jsem říkala, tak vůbec jsem nečekala, prostě, že tam bude tolik hor. Já jsem si fakt nevím proč. Fakt nevím proč. Je to moje blbost, teda moje jakoby v podstatě nevzdělání. Tak já jsem si myslela, že Maroko je jako placka. Fakt jsem si myslela, že Maroko je taková jako placatá zemička, kde je prostě poušť nějaký jako hodně horka a tohle a tamto, ale že tam je tak strašně hor a tak nádherný hor, kde prostě my jsme samozřejmě, já všechno fotila, točila, že jo. A oni na těch videích třeba ty hory fakt vám budou připadat úplně stejný, ale ty hory byly pokaždý jiný a byly tak nádherný, to vám úplně bralo dech prostě, to byly úplně monumenty prostě, to byly tak nádherný skvosty, že prostě fakt by člověk nejradši tam jezdila teď by tady bych zastavila ještě 10 fotek a tady zastavit a tamhle prostě strašně jakoby v tomhletom směru krásná země, která na jiné části byla vyprahlá a pak najednou prostě hornatá a písečná a jako palmy a pak zase úplně jinde, jenom prostě šutry a strašně takový a voda a najednou žádná voda a strašně jako takový rozličná krajina, která se mi fakt líbila a docela jsme si z toho i jednu dobu dělali srandu, že to je jako část toho Maroka, že jak v Čechách, když jsme prostě někde tady středočeský kraj, takže je to fakt zvláštní, jak také se různě mění a ta země je fakt hodně jakoby jiná. Jinak kdybyste chtěli nějaký informace, jako nějaký základní, tak teď si to úplně nepamatuju teda přesně a doufám, že vám neřeknu úplnou kravinu, ale mám dojem, se bojím, že řeknu úplnou blbost, jo, ale někde v hlavě vzadu mám, že Maroko má kolem 12 milionů obyvatel, doufám, že se jako nepletu, což mi připadá nejednou úplná kravina, jako tak málo, ale třeba jo, a když tak to tady jako přepíšu, jo, když mi to odpustíte. No a například mě překvapilo, že Marrakeš je až čtvrtý největší město, jsem docela byla překvapená, protože já jsem si myslela, že je třeba druhá. Ale první je Casablanca, druhý je myslím Rabat, nebo jak se jmenuje, třetí je Fez, tam jsme vlastně byli, tam jsme nakupovali a určitě to přečtete taky v deníčku, pokud ten deníček nebude dřív než tohle video, ale myslím si, že nebude. Ten den, kde jsme byli ve Fez, určitě bude až asi po videu. No a vlastně jako čtvrtá je až Marrakeš. A pokud vím, tak má necelý 100 milion obyvatel, Casablanca by měla být kolem přes 3 miliony, Rabat to už teďko nevím úplně z hlavy a Fez myslím, že má zhruba jako Praha, mám dojem. Takže fakt jako by velký města. A je pravda, že jsme tam třeba hledali něco, nebo chtěli jsme jakoby se někam dostat, tak to bylo hodně složitý. Museli jsme si jako někoho vzít, aby nás vůbec někam doprovodil, protože to hodně těžký tam něco najít. No a kdyby vás teda zajímalo vůbec, jak se tam vlastně mluví v Maroku, tak já jsem si myslela, nebo teď nevím, jestli mi to dokonce někdo neříkal, že vlastně úředním jazykem je francouzština, což není úplně pravda, protože úřední jazyky tam jsou vlastně dva. Je to vlastně arabština a berberština. Přičemž berberština je tuším až od nějakého jakoby hodně pozdějšího, myslím, že od nedávna dokonce, protože to je fakt jakoby nově, teprve ten jazyk uznaný, ale v obchodním jakoby světě mezi obchodníkama se nejvíc mluví francouzsky, což jsme teda zažili i my, a v jedné z částí vlastně tak na severu tuším, tak logicky asi na severu bych řekla, tak vlastně španělsky, hodně španělsky. Ale ta francouzština to tam rozhodně jakoby má, vede, jako má prim a i jsem si myslela původně, že opravdu se tam mluví jenom francouzsky, protože se hodně mluví francouzsky. Což je vám úplně předplatný, když zvládnete asi tak merci beaucoup a au revoir a bonjour a tak, takže francouzština mi úplně nebyla moc platná. Ale samozřejmě bylo strašně hezký to, že naprostá většina těch obchodníků mluvila anglicky, což bylo úplně úžasný, až na takový ty, že jo, miniaturní městečka a tak dále, kde oni třeba nemluvili, ale ten zbytek musím říct, že jste se fakt úplně fantasticky domluvili anglicky a mě strašně jakoby překvapuje, že já mám velký problém mluvit jako anglicky, musím říct, stydím se prostě a v zemích, kde jako ty lidi nemají jako mateřskou řeč angličtinu, tak mi to takový problém jako už nedělá. A obzvlášť, že oni mluví, jak jsem vám už říkala, asi už si myslím, že už jsem to v nějakém tam videu zmiňovala, že oni fakt mluví úplně jako komicky a mají ohromný jako akcent a fakt mluví jako stylem třeba, já nevím, jo, hello my friend, jo, you are so friendly a teď opravdu takhle úplně vtipně jako mluví, takže jim opravdu rozumí takový jako
taky blboň, jako jsem třeba já, jako která prostě angličtinou až tak moc jako neoplývá, tak opravdu se tam jako bez problémů domluvíte, usmlouváte si. I když jak se, jako kdybyste mě viděli, jak já smlouvám, tak byste se možná divili. Jako. To jsem se divila sama sobě, protože to mi ta pusa jela, ty brďo, jak kulomet, jo. No, a co dál ještě? Co bych vám tak řekla hezkýho? Co už jste asi četli v deníku, co jste četli 100%? S čím jsem teda měla mega, mega ohromný problém a je to věc určitě, která ve mně nezanechala dobrý dojmy, tak jsou prostě Arabové jako chlapi. To musím říct, že byl velký problém pro mě a cítila jsem se dost často jako ponížená tím jejich přístupem, protože já nepatřím mezi ženy, které jsou to posledního vínko na silnici, že jo. A jako nenechám ho ani ze sebe dělat, takže to tam jako je leckdy jako znát, že prostě třeba jdete a ten Arab prostě vám neuhne, on prostě čeká, dokud mu neuhnete vy, protože vy jste nic, vy jste nicka, vy jste prostě ženská, takže jako co ty mi tady překážíš, když já tady jdu, já mistr světa amuleta. Takže bohužel tohle to jakoby ten pohled na ty ženy, tam s tím mám docela poměrně velký problém. A to, když vemu čistě jenom teda takhle, a pak samozřejmě ten sexuální aspekt. Brutální. Opravdu, to teda musím říct, že pro mě bylo absolutně neskousnutelný. Bylo to denodenně, bylo to, když jsme byli ve městě celý den, a kdyby těch lidí bylo 200, tak asi nebudu lhát. Prostě bylo to fakt strašný. A já jsem se jako, ono třeba někomu to může připadat příjem, když jste třeba v nějaký destinaci turisticky, je tam hodně těch turistů. A co já vím, prostě oni tak jako vám řeknou, občas jste hezká, nebo jsi pěkná baby, nebo něco, tak vám třeba jako může to polichotit, jo. Ale když třeba jste tam, kde není tolik turistů, a je tam jako málo těch cizích lidí a oni opravdu to do vás lejou ze zhora, prostě ze zdola, prostě teď to tam plyne a nejsou to už jenom takový ty komentáře, hey baby, you are so sweet, oh baby, jo, prostě ne, to jsou opravdu takový jako už jako hodně oplzlý věci, hodně nechutný věci. A hodně i takový jako degradující, takže s tím musím říct, že jsem fakt měla mega velký problém. Jako u obchodníků ne, ty se samozřejmě nedovolí, jo. No až teda na toho jednoho nebo na ty dva v tom tafrautu, který mě neustále ošahával, to mám ty husinu až na zadku ještě teďkon. Tak to fakticky ne, sorry, to ne, to já prostě nedávám. Já jsem velice, velice kontaktní člověk, ale prosím vás, má to určitý hranice, jo. Takže když ke mně přijde někdo cizí, no to bude nějaký Arabáš, který mě začne opatlávat, ošahávat a šahat mi prostě všude možně, no tak to prostě, pardon, ale to ne, to fakt já už jako nerozdejchávám, jo. Takže tohle mi vadilo hodně a díky tomu samozřejmě jsem i docela měla dost často, jako ne často, ale měla jsem docela i občas jako zkaženou náladu a neměla jsem třeba už ani chuť nakupovat, protože prostě jsem ani nemohla jít nikam sama, samozřejmě to bylo nemyslitelné, že bych se zdála od stánku 4 metry, protože prostě to už jako letělo zase, že jo, 5 chlapů za mnou nebo přede mnou nebo někde jinde a už to do mě hustili. Takže tohle to fakticky jako za mě hodně špatný, já se s tím hodně špatně jako stotožňuju. To jsem třeba v Marrakeši, na kterou jsem se šíleně těšila, nádherné město, ale ty útoky těch chlapů byly tak strašně nepříjemný, že jsem opět, nic jsem si tam nekoupila, jo, prostě všechno to tak bylo jako viděno z rychlíku, já už jsem jenom chodila fakt jak úplně, pomalu jsem běhala po tom městě, jenom aby mi dali pokoj, aby mě prostě už nechali žít. To si myslím, že úplně není jako optimální dovolená, není to asi něco, co bychom jako chtěli prožívat, nebo minimálně já teda ne, samozřejmě možná někdo z vás, jako někomu to nevadí, mě to vadí opravdu hodně, velký problém jsem s tím měla. A to už jsem psala určitě v deníku, možná jste to četli, že jsem rozhodně nechodila odhalená, nechodila jsem tak, aby chodila v krátký sukni, nebo já nevím, prostě nějak jako extrémně, nosila jsem delší rukávy, nebo maximálně teda krátký rukáv, ale to už bylo to. Jo, tam, co mě teda ošahávali ty dva, tak jsem měla sukni po kolena a tričko, to je teda pravda, to uznávám. Ale většinou jsem nosila dlouhý šaty a takovýhle věci, jo. Nicméně to je úplně jedno, prostě mi přijde, že kdybych si zase vzala pytel, tak prostě já jsem pro ně červený šátek. Jo, a teď oni samozřejmě furt říkali, že vůbec jako nevypadám jako Češka. Strašně často se mě ptali, jestli jako nemám jiný rodiče, že vypadám, že se jako napůl jako na půl jakoby nějaký jich třeba Španělsko a třeba Maročanka. Fakt jako si hodně lidí myslelo, že jsem jako nějaká míšenka, což mě docela dost překvapilo teda. A samozřejmě jsem tam nechodila takhle, čo? To
chodila úplně normálně a nebyla jsem v podstatě skoro nalíčená, jo. To nebylo jako, že teď jsem výrazně, tak to samozřejmě jsem nebyla takhle. To mě hodně překvapilo, protože hodně těch lidí tam se mě na to ptalo, tak to jsem docela byla překvapená tím. No a proč jsem to říkala? Mi to úplně vypadlo. Teď nevím, proč jsem to říkala. Jo, no, že prostě tyhle ty útoky, teda, ať jsem jako by byla oblečená, byl nepříjemný, takže fakt mi přijde, že něco v sobě mám, co vyzařuju, co prostě je pro ně červený šátek, opravdu jak pro nějakého bejka. Ač tam bylo spousta jako jiných i cizinců, krásný ženský, že jo, naše holky se mnou, že jo, Káča, blondýnka, že jo, po který by měl jít úplně každý. Ale bohužel ten střed pozornosti jsem byla já, což jasně říkám, někomu to může lichotit, někomu, kdo třeba má sebevědomí na bodu 10, tak na bodu 10 z tisíce, tak by to třeba opravdu mohlo zalichotit, takže by si třeba řekl, ach, cítím se dobře, i když si to nemyslím, protože ono jakoby do určitý míry, ale fakt ta hranice potom už byla hodně jako pře to, a to už ne, to už opravdu ne. Takže s tím jsem měla velký problém. No, dál asi, pokud se někde opakuju, strašně se za to omlouvám, ale já fakt už toho mám strašně moc v hlavě a za sebou a hodně videí a deník a tohle, takže je možný, že se v něčem budu opakovat, omlouvám se za to, nespomínám si přesně už, co jsem jakoby kde říkala, takže prosím nezlobte se na mě, nemějte mi to moc za zlý. Překvapila mě hodně marocká kuchyně a teď mám dojem, že už jsem to ale možná říkala, takže to se předem omlouvám, jestli jsem to říkala, která přišla hrozně mdla a já jsem čekala, že ty chutě budou úplně brutální, explozivní a vzrušující a úplně jako nebyly, protože já jsem člověk, který miluje, jako miluje vařit a miluje jíst a miluje ostrý jídla, miluje koření a miluje vůni koření a prostě jsem absolutní labužník, který prostě fakt je schopný na nějakém tržišti s jídlem nebo s kořením nebo takhle tak úplně mít extázi z těch prostě úžasných jako vůní a z těch věmů, ale tady jako na tržištích, jo, ale ten zbytek jako byl fakt jako slabý odvar. Jídlo zpravidla bylo nedochucený, neochucený, dětský, hodně dětský, tak jako na jeden rok bych to viděla, jeden a půl roku, absolutně nekořeněný, neslaný, nemastný takzvaně, takže já jsem všechno musela přikořeněvat, aby to aspoň mělo nějakou chuť, všechno, ono toho moc jako nebylo, že my jsme v podstatě byli najít to už jenom pětkrát nebo šestkrát, takže z toho, co jsem ochutnala, to bylo jako slabší. Co mi chutnalo hodně, ale zase to bylo nedochucený, byla arabská pizza, což je takový ten mega, nebo marocká pizza, arabská pizza, marocká, myslím, že marocká se to jmenovalo, mega ohromnej, vlastně je to jakoby něco jako calzone, což je, že jo, calzone je vlastně jakoby přikrytá pizza, jakoby, víte, co myslím, asi znáte calzone, že jo, je to prostě pizza, která je v podstatě, jakoby máte těsto, náplň, těsto, je to celý takhle jakoby zapečený, takový tí kapse, tohle je ale celý a vevnitř že náplň z nějakého masa a z něčeho si, lilek tam byl a já nevím co, a to bylo fakt moc dobrý, až na to, že jsem si to musela stejně jakoby aspoň dosolit, tak to mi chutnalo asi nejvíc, ale ten zbytek byl hodně takový fakt jakoby mdlej, to mi trošku jako vadilo. No, co bych vám řekla dál, možná jestli vás zajímají třeba ceny. V Maroku je zhruba draho jako u nás, něco je hodně levný, něco je tak jako normální, voda na pití, ta vychází dráž než u nás, ale zbytek, jakoby klasický jídlo, prostě, co koupíte v sámošce, tak je zhruba na stejný úrovni jako u nás. Ale jak co samozřejmě, jo? Třeba když si koupíte jabka, jako jsem si vtipně naivně koupila já, 3 jabka asi za 100, že jo? Tak ty nejsou úplně levný, ale tak je to proto, že to ovoce není úplně místní, že? Ale jinak jakoby některé věci, obzvlášť třeba na tržištích a takhle ovoce, zelenina za hubičku, to se fakt dá koupit za super levno. Co se týká jakoby nákupů obecně nějaký oblečení a tak, tam se opravdu strašně smlouvá, takže pokud neumíte smlouvat, je to špatný, nakoupíte za draho, pokud umíte smlouvat třeba jako já, nebo jako Jiřík, nebo jako Andrejka, tak by se vám, nebo jako Kiška, prostě jako my, tak se vám podaří si myslím nakoupit celkem rozumně. Není to jako, že by to bylo mega levný, ale není to ani jako mega drahý a ani drahý. A dá se koupit něco úplně levně, něco středně, něco dráž. Jako není to úplně super levný, nedá se to takhle říct, ale dá se tam koupit věci opravdu i levně. Ale záleží, to je opravdu město od města, obchodník od obchodníka, protože jeden je vám schopný prodat něco za naše 5 kilo a druhý vám to prodá za 2000. Takže je to fakt jako strašně individuální a vůbec bych si netroufla říct, jako co kolik jako stojí, protože říkám, je to strašně individuální. Jo.
Pokud si vzpomenu, určitě zase budete mít ceny v mém deníku, kde píšu třeba různý potraviny a takhle, abyste zhruba viděli, jakoby třeba kolik stálo, jestli to tam, určitě tam něco bude rozepsaného, takže tam určitě si něco i přečtete o těch cenách. Co ještě jsem chtěla říct k tomu videu, nezlobte se, že nezveřejňuju ceny, nezveřejňuju je záměrně, protože mám spoustu věcí, které jsou třeba podobné tomu, co mám já pro sebe a něco, většina jsou dárky a já samozřejmě nechci vám říkat u dárku cenu logicky, protože ty lidi se na to video budou dívat, ne třeba všichni, ale myslím si, že asi většina, takže i to je důvod, proč vám nechci říkat prostě ceny, prostě u dárku se cena neříká a nemyslím si, že by to bylo až tak jako stěžejně, až tak zásadní. Takže tak. No, co dál ještě bych řekla? Ceny jsem vám řekla, podnebí, to jsem říkala, taky různý, mega vedro, ale někde i fakt jakoby zima, obzvlášť v těch horách. Kempy, opět dočtete se prostě v deníku. Kempy jsou tak jako, docela bych řekla, že i hodně levný, oproti nám jsou hodně, moc levný. Některý jsou moc hezký, některý jsou taky normální, některý jsou absolutně brutální, což taky uvidíte, nebojte se, všechno bude. Možná už jste to vlastně viděli, že to asi bude na závěr těch videí. Takže za kempy musím jakoby říct, že super, něco fakt děs. Hranice brutální, tam jako jsem se málem podělala strachy, to jako nevím teda, jestli na to někdo má úplně nervy jako autem. Jinak co se týká vlastně té jízdy autem, což vás zajímá hodně, na to se hodně jakoby ptáte, nebo jste se i ptali předtím, ještě než jsem odjížděla, tak my jsme jeli dodávkou, což asi víte, že asi jste viděli ty počáteční videa. Cesta, myslím, že byla přes nějaký 3000 kilometrů, bylo to opravdu brutálně daleko, jeli jsme 2 dny a brutus. Fakt brutus. Je to strašně moc daleko a nejde jenom o ty kilometry, ale ta cesta je opravdu brutální. Jako Evropa, to je zdívačka, ale ten zbytek, fakt jako Maroko, musím říct, že je úplně brutální na cestování autem, pokud nemáte například jeepa, nějakého hodně velkého, pěkného jeepečka, třeba Landrovlíčka nebo něco podobného, což bych mimochodem hodně chtěla. Hodně by se mi něco takového líbilo pro jeti Maroko. A pak se asi v pohodě. Pokud to nemáte, tak se dostanete, což jste opět už možná v tom videu tady viděli, že prostě rychlostní silnice, no to je prostě cesta ke staveništi, jako to jsou úplně brutální cesty, kdy opravdu jedete a takhle prostě sedíte v tom autě a takhle to s váma, že jo, háže, takhle jedete někam 3 hodiny, takže prostě už po hodině máte žaludek až tady a jste úplně vyřízený, vyčerpaný, uškrcený pásama, auto úplně brutální, nepohodlný, opět jste asi četli, že jo, všude různě díry, bez polostrování, prostě mám tam fučí a tahne a prší a já nevím co, prostě strašně malý sedačky, šílený pásy, kterým asi neskutečně škrtíte, neskutečně nepohodlný, takže 0 pohodlí, těch 7 lidí je opravdu hodně, navíc auto úplně narvaný až k stropu, že jo, takže taky jako brutus. Co bych určitě doporučila, pokud byste se tam takhle někdy vypravili autem, tak vzít si stan, tak jako jsem to udělala. Já jsem si na poslední chvíli vlastně koupila sekundový stan, koupila jsem se ho normálně prostě v Penny, asi jste to už slyšeli někde, že jo, za úplně super cenu, asi za 600 a byl úplně skvělý. Já jsem teda často spala pak v autě, pravda, což teda nedoporučuju, protože spát v dodávce, to je něco tak brutálního. Tak brutálně, to je takhle široká sedačka, můj zadek je takhle velký, sedačka je takhle malá a takhle krátká oproti mě, že jo. A notabene ještě je takhle, že jo, jedna sedačka, jako to má ty hrany, druhá sedačka, třetí sedačka, že vy takhle vlastně spíte na těch hranách. No a pak vlastně ještě jakoby odtamtať trčí, takhle máte sedačku a takhle odtamtať trčí jakhle vysoký jako drát a na tom je teprve takový to, jak do toho zandáte ten pás. Takže vy ležíte na takovém kolíku prostě. Velmi nepohodlným a snažíte se nějak spát, jo. Takže to jako taky úplně není teda ideální, no, pravda. Například třeba, když pak zjistíte, že vás tam někdo pozoruje, třeba takový noční hlídač jeden v kempu, to možná ještě si přečtete možná, jestli to zveřejním teda. A no, takže zkrátka ten stan si myslím, že je úplně určitě parádní záležitost, obzvlášť tady ten sekundový, když se vám podaří koupit za levno, tak rozhodně jo, je to lepší, než se stavit nějak jakoby zdlouhavě stan. Já jsem neměla ani podložku pod stan, ani žádnou prostě, já nevím, třeba folii, jakoby proti, jo, proti chladu a tak. Měla jsem čistě jenom stan, na to jsem hodila takhle malinkou karimatku skládací, samonafukovací a spacák a nazdar. A bylo to úplně v pohodě, stan není zničený nic, takže taky se dá takhle.
Co jsem ještě chtěla dál? Dirham je, vlastně jejich místní měna je teda Dirham. Je to, vychází to na 2,70. Jeden dirham, 2,70 našich. A co ještě bych určitě doporučila, pokud byste se chystali do Maroka, tak je neměnit si eura a pak eura za dirhamy, což jsme vlastně udělali my, což bylo úplně jako blbě, což bych příště neudělala. I když ono v mém případě to skoro bylo jedno, páč, já jsem stejně ještě jako 4x vybírala. No dobře, no, 2x to nebylo pro mě, jako půjčovala jsem, ale 2x jsem vybírala pro sebe, protože vlastně bylo málo peněz. No a vlastně já, když jsem vybrala přímo z bankomatu tam, blbý bylo, že to bylo omezené na 2000 dirhamů, víc mi to prostě nedalo, za žádnou cenu nedalo, prostě nazdar, nevím, proč to tak je, měla jsem to na každý kartě prostě takhle omezený, přitom to omezení nebylo u mý karty, ale jakoby u nich, takže i jsem zkoušela různý banky. Nicméně, vlastně, když já jsem vybrala ty peníze, tak mě dirham vyšel jenom na 2,50 a poplatek u komerčky 100. Což mi připadalo úplně skvělý, takže vlastně ve finále vyšel levnějc, nebo nevyšel levnějc ten dirham? Vyšel levnějc, ne? I s poplatkem. Říkám to dobře, že jo? Určitě to říkám dobře. No, takže se vyplatí spíš jakoby vybrat ty peníze přímo tam, neřešit to prostě složitě jakoby měněním na eura a pak z eura na tohle, to prostě eura si nechám na Evropu a vlastně tam až vybrat opravdu jakoby hotově z bankomatu, protože vás to vyjde prostě levnějc. Takže to bylo k měně, jinak jakoby ve velké části tam se dá platit i eurama, když už nemáte dirhamy, tak se dá zaplatit i eurama u těch větších obchodníků rozhodně. Dokonce se mi jednou stalo v tom palmovém ráji, že jeden obchodník chtěl vyměnit, jakoby, že já jsem něco platila a on měl zbylý eura, který mu banka nevyměnila, protože jich bylo málo, tak je jakoby chtěl se mnou směnit jako za dirhamy vlastně, jo. Což bylo docela vtipný, jakože místní se mnou měnil jako eura. No a pak další věc, určitě hodně zajímavá je jakoby barter, jejich možnost barteru, což je teda směnit něco za něco, což ale samozřejmě Jirka ví, že jo, a on nám to i sám doporučoval, protože už tam byl milionkrát a je na to zvyklý. Já úplně, pro mě tady to smlouvání za alkohol úplně nic moc jako není, ale dá se tam smlouvat i za alkohol, takže pokud člověk jede autem, tak se může vzít piva, může si vzít třeba vodku nějakou slušnou a dá se tam smlouvat i za ten alkohol, většinou je to jakoby část za alkohol, část za peníze jejich. A další část, která mě hodně překvapila, že byla hodně žádaná, byly léky. Já jsem pak jednomu obchodníkovi i prostě dala nějakou kupičku léků pro jeho rodinu, protože mě strašně překvapilo, že léky jsou tam absolutně nedostatkový zboží, který očividně teda je velký problém sehnat. Buď jako by musíte vyloženě k lékaři, což nevím, jestli jako je drahý, nebo jestli si to nemůžete dovolit. Nevím už, jakoby, jak moc do tohohle nevidím, ale léky byly teda hodně, jakoby, hodně jako žádaný a i oblečení. Jo, což mi taky hodně překvapilo, protože jen ten tam furt, a nemáš tohle a pro moji sestru, nemáš nějakou bundu, nemáš nějaký kalhoty, nemáš, já nevím, prostě trička, tak to mě jako hodně překvapilo, protože když vám obchodník, který má narvaný obchod v oblečením, chce po vás na výměnu jako v oblečení jako nakoupy, jo, no, tak to jsem byla úplně paf z toho, ale je to tím, vlastně Jirka mi to pak vysvětloval, že oni tam samozřejmě seženou to svoje, že jo, gandory, džalaby a tohleto, ale to evropské oblečení, který samozřejmě pro ně zase něco unikátního, něco zajímavého, že jo, tak to tam samozřejmě nemají, minimálně teda nemají tu možnost, že jo, takhle jakoby tam nakupovat, takže to chtěli jakoby takhle vyměnit, což mi přišlo docela zajímavý, protože to jsem třeba vůbec jako nečekala. No, co dále? Kafe. Moje závislost, moje láska, kafe. Kafe ne, kafe fakt se tam dá málo kde, zapomeňte na mašiny. Zpravidla, když je tam kavárna, je pouze pro muže, žena tam vůbec jako nemůže vstoupit. Když už jste někde, kde je to trošku turistický a může tam teda vstoupit i žena a 4 let, kde se na vás fakt dívají opravdu s takovým jako opovržením, tak je to kafe jako klasický rozpustný kafe, přeslazený rozpustný kafe. A jinak jako jinak kafe jako jako nějaká kafe, jako mašina opravdu jako kávovar, to moc jako neprimává. Někde jo, někde najdete, buď se to nedá pít, nebo se to dá pít. Nejlepší kafe, který my jsme pili s Tomem, vlastně jsme si dali v Meknes v Medině, kde prostě uprostřed těch 100 milionů různých stánků byl takový pidi-midi stáneček, asi metr krát metr. Tam prostě byl pán, měl milion různých káv a tam měl prostě velkou kafemašinu.
a měl naprosto luxusní kafe, ale tak dobrý. Já jsem z toho úplně jako, a mrzí mě, že jsem si pak nedala ještě jedno, protože to bylo fantastický kafe. A nebylo drahý, vůbec už nevím teda, kolik stálo, to se přiznám, že si nepamatuju. Strašně dobrý a dokonce pro mě absolutně jako zvláštnost, což jste ale zase možná četli v deníku, možná ne, naučila jsem se pít černý kafe, ač já jsem nikdy nepila černý kafe, nesnáším černý kafe, tak jsem se tam prostě naučila pít černý kafe, protože za prvé mlíko bych neriskla jejich, za druhý oni ho tam ani neznají, protože kafe s mlíkem, to je jako, co to jako je, kafe s mlíkem, anebo mají takový to kafe s mlíkem, ale to je takový to rozpustný přeslazený s mlíkem, to jo, ale takový to s tím mašiny, to moc jako ne. Takže jsem se naučila pít jakoby černý kafe a tím, jak jsem měla hrozně málo, tak jsem tu chuť toho hořkého černého kafe měla možnost jako poznat úplně jinak, jo? Že opravdu poznáte úplně ten základ té chuti, fakt strašná dobrota, takže to byla úplně teda musím říct, to kafe, když už teda bylo. No, co ještě, co jsem ještě vám chtěla říct dál? Hodně, co se týká jakoby muslimek, tak muslimů nebo obecně jakoby toho, té kultury, většina žen samozřejmě chodí zahalený různě. Strašně jsem se zajímala o to, jestli to je nějak rozdělený a pokud to někdo prosím víte, žili jste v arabské zemi, máte tam, já nevím, co já vím, příbuzní nebo něco, prostě orientujete se v tom, studujete to, blablabla. Dejte mi vědět, budu strašně ráda, obzvlášť pokud mi napíšete třeba na Facebook můj, strašně by mě zajímalo, jestli existuje nějaké rozdělení toho, jak to mám říct, toho oblíkání, jo? Jestli prostě třeba ty černý zahalený, který jenom koukají v oči, jestli to třeba znamená, že já nevím, jo, už je vdaná, má děti, jestli třeba když jde v bílém, jestli to znamená, že je svobodná, jestli když je barevná, nebo květovaná, nebo taková, nebo maková, jestli to prostě má nějaký pravidla, protože jako mě něco ve mně něco uvnitř říká, že to asi má nějaký pravidla, že jakoby třeba holky jakoby svobodný možná mají něco jiného, vdaný taky, ty, co mají děti třeba taky, nevím, vůbec nevím, strašně jsem se potom jakoby tam píděla, já jsem se teda místních jako neptala, ale strašně mě to zajímá tady ta věc, takže budu hrozně ráda, pokud třeba budete vědět a dáte mi vědět, jestli vůbec jako víte, jestli to takhle nějak funguje. Samozřejmě dál mě zajímá, že jestli jako čím je to rozdělený, že některý nosí jenom ty oči, některý nosí celý obličej volný, některý vůbec to nenosí na hlavě. Jo, jestli to je zase daný třeba tím jakoby konkrétním typem toho náboženství, že třeba ty mají tohleto, ty mají tamto, nevím. Ale moc mi to zajímá, takže budu moc ráda, pokud mi dáte vědět, jak to je. A pokud mi něco k tomu napíšete, protože to musím říct, že mě hodně, hodně moc zajímá. Jasně, mohla bych si to vygooglovat, ale já bych radši od někoho, kdo třeba s tím fakt má nějakou zkušenost, nebo kdo něco o tom ví, moc ráda bych si to poslechla. No a co dál? Ježišmarja, no víte co, ono to je strašně těžké jako skloubit 3 týdny teď do jednoho videa, protože zase už mě jasně, že musím kecat to šíleně dlouho a že to bude mít prostě 1 000 000 hodin to video a furt jsem vlastně nic neřekla, že jo. Takže dobře, takže možná to malinko zestručněme, co bych ještě řekla. Pokud byste se mě zeptali, co bych udělala jinak, jestli se mi tam líbilo, jestli se mi tam nelíbilo. Musím říct, že jsme fakt měli štěstí na dobrou partu. Ať jsem se toho ze začátku hodně bála, protože jsem si říkala, ty brďo, nevím, jestli si sednem, jsem tam nejstarší, jediná mám rodinu, jo, prostě, co když to budou suchaři, co když tohleto, co když tamhleto. Musím říct, že fakt jsem z toho úplně nadšená, ta grupa byla mimořádná. Každý sám za sebe jsme jako osobnost docela velká a bylo to hodně znát a to si myslím, že bylo úplně skvělý, takže pro mě to bylo skvělý poznat všechny tyhle ty lidi. Já jsem znala Jirku samozřejmě, že jo, ale poznat ty lidi a vnímat taky trošičku ten svět třeba malinko jinak, než jsem ho vnímala, takže grupa úplně super. Co bych určitě udělala jinak, učila bych si jiný auto. To bych rozhodně jakoby nešetřila tolik na autě. Zaplatila bych si určitě větší peníz s větším komfortem. Určitě si myslím, že by bylo vhodné jet tak maximálně v 6, možná i v 5. Ono by bylo super ty ve 4, ale ty náklady by se samozřejmě strašně moc jakoby zvýšily. Takže takových 6 lidí si myslím, že je maximum do té dodávky, protože jinak to je prostě brutální, se tam narvaný, navíc ještě jedno místo ze sedaček, vlastně tam byla lednička, takže fakt ty zadní dvě řady už tam byly úplně narvaný, prostě vedle sebe bylo to strašně nepříjemný, nedá se prostě tam nic jako ani sedět, ani dejchat, ani žít, takže to bylo hodně blbý.
Takže určitě jiný auto na takhle dlouhou jako cestu. Najeli jsme vlastně tuším 10 000 km, takže si myslím, že to by zasloužilo jako lepší komfort. Třeba s rozvedenou klimatizací, že ne, vepředu vám mrznou nohy a vzadu je vedro, že byste padli a tak dále. Je to stejný hudba, ale to je jedno. A co bych určitě udělala jinak je, že ač samozřejmě ten záměr byl skvělý a já vím, že to Jirka myslel dobře a naplánoval to úplně jakoby bravurně, prostě fakt ten harmonogram byl úplně nádherně propracovaný, tak za mě by tam určitě byla velká změna a to by bylo to, že já bych za tak jakoby krátký období těch třech neděl bych určitě neujela tolik kilometrů, jakoby takový vzdálenosti, ale spíš bych si chtěla jakoby užít ty místa tam. Takže bych to hodně zkrátila, nejela bych na tolik míst a radši bych prostě vožila spoustu míst a jela bych třeba jen na pár míst, třeba jen na dvě, na tři místa, ale užila bych se tam prostě plnýma keckama, aby prostě byl čas třeba celý den na já nevím, jo, na Marrakeš, nebo dva dny na Marrakeš, třeba i to je málo, že jo. Pak třeba se podívat tamhle, zase tam být celý den, jo, pak prostě být půl dne, celý den tamhle. Taková jakoby větší pohoda v tomhletom a mnohem méně cestování, protože s tím cestováním já jsem měla poměrně problém. Jediný problém, kdy jsem ho neměla, byla cesta nazpátek, kdy jsem po Evropě řídila. Jinak prostě v Maroku já jsem si absolutně netroufla, ač strašně ráda řídím, i bych řekla, že miluju řízení, tak to Maroko, to klobouk dolů před klukama, kluci, klaním se vám až na zem. Ještě jednou, protože tam jsou brutální silnice, brutální provoz, prostě jezdí tam hlava nehlava a já vás obdivuju, že jste v tom byli schopni řídit, opravdu klaním se vám, protože tohle to opravdu teda bych nechtěla zažít, jako jo, já bych tam jako asi jela, že jo, ale já bych z toho byla úplně jeden velký nerv, takže za tohle fakt máte můj velký obdiv, se asi nedíváte na video, ale to nevadí, i tak vám to říkám, nebo obecně to říkám, že kluky za to obdivuju. A abych se teda vrátila k tématu, tak tohle je ten problém, který já jsem měla, že jsme neustále jezdili, tím jak nás bylo hodně, tak prostě nám trvalo dlouho, než jsme vyndali auto, než jsme zandali auto, než jsme ho zase vyndali, než jsme zbalili stan, než jsme zbalili tohleto, než se všichni připravili, než jsme se vyprdelokovali, než jsme někam dojeli. Cesty byly prostě dlouhý, jezdili jsme fakt x hodin denně a trávili jsme strašně moc času v autě, což není úplně, se přiznám, jako to pravý ořechový pro mě. Takže já bych to hodně zkrátila a ve zbytku času bych si spíš jakoby užívala tu pohodu, jo? Že prostě bych třeba zůstala někde dva dny a prošla bych si to celý, prošmenděla bych to a takový ten, jakoby ta pohoda, ta duševní i fyzická, tak tam musím říct, že mi tam chyběla a že bych určitě příště bych byla ráda za něco takovýhleho. A asi by bylo i víc jakoby času na focení, že jo? Tak jste možná už viděli nějaké fotky z focení, asi opět teda na Facebooku, kde my jsme měli velký fotící plány. Největší fotící plány byly samozřejmě na poušti, že jo. Nepodařilo se, což se taky dočtete, nebo jste se už dočetli, spíš se dočtete teprv. Takže to mě hodně mrzelo, protože to byl vlastně, bych řekla, že tohle byl i ten primární plán té cesty. Bohužel počasí, matka příroda, takže tam nenaděláte nic. Teď jsem si všimla, jaký tady mám stín. Taky tady se ještě umím tu holubičku. No, tak to je hodně slabý teda, na to má nemám, ten byste viděli, co nám předváděl ve staně, a nemůžu říct, nemůžu, to nejde. No, ale bylo to velmi zajímavý. Tak, to je super, jsem se na to vzpomněla, ale jsem si přetrhla nít, jo, protože to fakt byste jako, to byste museli vidět prostě. To jsem říkala, jo, s ním pocením. Prostě matka příroda je matka příroda, hold, nedá se nic dělat, takže vy prostě musíte počítat s tím, že hold počasí bude jinak, než vy zrovna chcete, takže i plány jsou jinak, že tak to u focení prostě bejvá i u jiných věcí. Takže já bych si vzala asi jakoby víc toho času na focení a víc času hlavně jakoby na památky, na kulturu, na jídlo. Mě strašně chybělo jídlo. Já jsem fakt, musím říct, hodně strádala s jídlem. Moje fakt naivní představy o tom, jak budu zdravě jíst, tak úplně skončily, že jo. Ten poslední týden já jsem jedla v podstatě pořád bílý pečivo, že já jsem neměla co jíst, že já jsem umírala hlady, já jsem prostě byla úplně vřízená. Takže tohle bylo trošku jakoby, já myslím, že jsem byla velmi dobře připravená na tu cestu, na to, že jsem nikde jakoby nebyla v takovýhle zemi, tak si myslím, že jsem fakt měla úplně všechno, že jsem fakt byla super vybavená, neměla jsem nějak extra víc jakoby navíc, ani v oblečení, ani boty, jo, protože jsem měla strašně oteklý nohy, takže jsem měla jakoby více robot, ale tak to za to jsem já nemohla, ale ten zbytek musím říct, že jsem fakt jako téměř vše, co jsem měla na sebe, jsem odnosila. Téměř vše, co jsem měla s sebou na jídlo, jsem skoro všechno snědla.
pravda, až na proteinové tyčky, které jsem nemohla ani cejtit. Ani cejtit, takže ty jsem přivezla na zpátek některý, ale jinak jakoby jsem skoro všechno snědla. Takže to jídlo bych já vymakala jinak, ale jinak musím říct, že všechny ty věci jakoby i různě prakticky a to, že jsem všechny jako téměř všechny využívala, takže to jako musím se poplácat po rameni. To jsem zvládla skvěle. To jídlo určitě bych musela pořešit jinak, protože pokud třeba nemáte možnost vaření nebo nemáte vůbec možnost jakoby se stravovat, tak pro někoho jako jsem já, kdo fakt je zvyklý jíst pětkrát denně, pravidelně a jíst hodně zeleniny a třeba každý den maso a tohle nebo každý druhý den maso, tak to byl veliký problém, protože já jsem prostě neměla ty věci a když jsme se stavili třeba někde v supermarketu, tak jako já jsem si koupila trs banánů, který mimochodem byly vynikající, měly úplně jinou chuť než u nás, ale prostě ten trs banánů byl druhý den jako vyhození, jo? Nebo třeba třetí den jsem musela vyhodit, protože byl prostě plesnivý, rozpatlaný, schnilej. Tam fakt jakoby, jakmile je to horko, tak v autě máte třeba 100 stupňů, že když pak někam vypadnete z auta, tak ho zamknete a v tom autě opravdu je úplně brutální teplota, takže ty potraviny se strašně, strašně rychle kazejí, ty čerství, takže jako to nešlo, že bych si koupila, že každý den prostě zeleninu a teď se tam s ní ládovala, prostě to nešlo. A my jsme nebyli třeba ani jakoby v místech, kde by se dalo něco koupit, takže jsme různě jezdili, že jo, po částech Maroka, kde nebylo jako nic. A když jsme někdy na něco narazili, tak to fakt bylo velký štěstí a bylo to třeba každý druhý i třetí den, jo. Takže tam fakt jakoby ta možnost nebyla ničeho čerstvího, takže to byla jakoby další věc, že já bych si strašně jakoby moc chtěla vychutnat opravdu tu jejich kuchyni, jít hodně potom jídlo té kuchyni a zkusit tam různý místní speciality v různých jakoby restauračkách a hlavně těch místních takových těch, jo, tak to by se mi moc líbilo něco takového, to bych byla hodně ráda. A co mi to ještě chtěla říct, jo, to taky je hodně zvláštní a možná opět to zase někde už zaznělo nebo zazní, tak jsou vlastně jejich města a vesnice a mapy, teda mapa to musím říct, že nás dožrala úplně všechny, protože mapa Maroka ta jako v podstatě říkala úplně něco jiného, než říkala realita, jo, takže prostě takovýhle kousek na mapě my jeli prostě 5 hodin, že jo, a podobně, prostě fakt jako by vůbec se tam jako nesouhlasilo, křižovatky nesouhlasily a byli jste do obce, která neměla žádný název, pak jste byli do města, tam nebyla žádná cedule. Když jste jeli někam, kde ta cedule byla, tak už to ale nebylo vyznačený na mapě. Takže v podstatě my jsme pořád jeli a vůbec jsme nevěděli, kde jedeme. Jako my jsme jeli, jo, aha, tady nějaké město, no, tak dobrý. Ale vůbec jste jako netušili, kde jste, jakým jste směrem, prostě nic, opravdu nic. Takže my jsme neustále leželi v mapě a neustále jsme se ptali. Takže opravdu to není nic pro chlapy, který se neumějí ptát, protože my jsme se ptali neustále. My prostě možná 500krát jsme se za tu cestu zeptali, teď já se přeháním, ale to bylo opravdu neustále jsme se ptali na nějaký směr, na nějaký město, na něco, proč tam nevíte. Nevíte, nevidíte, navigace nula, prostě my navigace myslím jako silniční, navigaci my jsme neměli, což je další věc, kterou bych rozhodně, pokud byste mířili do takovýhle země, ať už Maroko nebo jiná podobná země, jednoznačně investujte do navigace. My jsme neinvestovali, já jsem to sice navrhovala, ale kdyby se to rozpočítalo, vyšlo by to samozřejmě levně. Investujte do toho, protože fakt se to vyplatí. Jako bez té navigace to bylo úplně brutální, vůbec jsme netušili, kde jsme, neustále jsme bloudili. Bylo to hodně jakoby náročný, zajížděli jsme si, jo, prostě furt něco hledáte, je to fakt docela jako složitý a těžký. Takže to bylo k navigaci nebo obecně jakoby k těm silnicím nebo spíš k těm městům, jak to tam je jako vtipný, že opravdu vyjedete do města a to město prostě nemá ceduly jako jo. A nebo ceduly má, ale vy třeba nepřečtete, protože to je tím rozsypaným čajem, že jo, takže vůbec nevíte, prostě vidíte rozsypaný čaj, vůbec nevíte, kde jste jako jo. No, takže tak. Takže to bylo k tomuhle. No a co ještě dalšího? Jo, samozřejmě teda, co je třeba taky hodně zajímavý, je absolutně zakázáno fotit nebo točit policii nebo jakýkoliv úředníka, to je prostě pod velkou, velkou pokutou. Pochopitelně zapomeňte na nějaké chození, koupání nahatý a tak dále, to absolutně neexistuje. Co ještě dál? Nesmíte dokonce fotit ani snad nějaký takový ty... Co to je? Žádný jako, jak on to Jirka říkal, nějaký ty stavby, třeba nesmíte fotit přehradu, jako jo, jaký kraviny, jako nevím teď, co to přesně znamená, on to nějak pomenoval, nevím úplně přesně jak, to je takový zvláštní. No. A samozřejmě jsem neřekla skoro vůbec nic, řekla jsem pár základních věcí, ale navíc už asi nezbyde čas, protože je fakt hodně pozdě večer a já už budu muset běžet a video už má mega milion minut, takže už asi skončíme. Doufám, že jsem tady nějak ten mikrofon měla rozumět, jste mě slyšeli. A doufám, že aspoň v rámci možností mě malinko vidíte, i když mám dojem, že jsem fakt úplně černá na tom videu. No, aspoň to bude působit tak jako víc arabsky, že tak jako... No. Tak.
já běžím, jdu si udělat, i přesto, že pozdě večer si jdu udělat kávičku, protože si ji nemůžu nabažit po mém návratu. Děkuji, že jste se mnou. Pokud se vám videa líbily, dejte jim prosím like, nebo je sdílejte, třeba se někomu líbí videa tohohle charakteru, nebo i třeba, já samozřejmě vím, že mám trošku jiný videa než zrovna tyhle, ale vím, že hodně vás zajímají videa z cest a hlavně samozřejmě nakupovací, to je jasný, že jo, ale zajímají vás i takové soukromnější věci, takže pokud se vám líbilo, děkuju za lajčíček, děkuju. No a možná přijde ještě jedno malinký videíčko, potom takový překvapeníčko. Uvidíme, ještě to bude souviset s Marokem. Uvidíme. A to bude takový jenom stručný a malý. Tak moji, mějte se krásně, děkuji, že jste tu byli se mnou, pokud jste vydrželi až sem. Jste hodně dobrý, pač to asi bylo hodně dlouhý. Stejskalo se mi, musím říct docela, když jsem byla pryč, tak jako jo, trošku se mi stejskalo, musím říct, že jo. Neměla jsem v podstatě skoro nikde signál. Měla jsem zaplacený datový balíček, což ještě tady rychle odbočím, ještě se vrátím. Rozhodně doporučuji zaplatit se datový balíček. Měla jsem super výhodný datový balíček, takže jsem prostě v podstatě byla pořád, jak jste si všimli, že jo, nebo pořád. Když jsem měla nějaký signál, což teda nebylo zrovna často, tak jsem byla s váma jaksi připojená přes Facebook, že jsem vám posílala různé fotečky a tak dále, nebo jsem mohla posílat zprávy domů a tak dále. Ne všude bohužel ten signál je, na často jako na hodně místech vůbec jakoby nebyl, takže jsem i x dní byla bez internetu, že nebyla šťáva, nebylo jak dobít a tak dále. Určitě věc, která je absolutně fantastická a za kterou jsem hrozně ráda, že jsem si ji vzala sebou, byla externí nabíječka, což je taková malá krabka, a jste ji viděli v tom mém videu, než jsem odjížděla, že jo, na dovolenou, kde si můžete nabít v podstatě všechno, co je na USBčko, takže, nebo co má USBčko i kabel, takže prostě mobil, tablet, foťák, kameru, prostě všechno, co jakoby se dá takhle nabít, tak se dalo nabít. Famózní záležitost, protože já jsem neustále na cestě něco nabíjela, protože my jsme neměli kde, že jo? My jsme nespali pořád v kempech, kde by byla elektřina, nebo třeba byla elektřina, ale bylo to fakt brutálně náročné, protože jsme přijeli do kempu třeba v jednu ráno, teď hodinu vybalujete, že jo? Pak hodinu zabalujete, jdete spát, spíte 3 hodiny, fakt je to brutální, nemáte kde mezi tím se nabít. Takže tohle musím říct, že je určitě famózní záležitost, kterou rozhodně doporučuji jít si někam do dálky, koupit si něco takového. Mě to zachránilo mnohokrát, protože jsem byla aspoň něco jsem měla zapojenýho, že jo, protože jsem měla sebou foťák, kameru, tablet, mobil. Takže to musím říct, že bylo fakt super, za to jsem strašně ráda. A teď vůbec nevím, proč jsem to říkala, proč jsem to zmiňovala. Nevadí. No to nevadí. Tak nic. Takže končíme, já letím na svoji kávičku, na kterou se šíleně těším. Maroko, zůstáváš v mém srdci. Určitě věřím tomu, že se tam možná někdy podívám, nebo minimálně ta chuť podívat se tam určitě bude. Děkuji, že jsem směla být součástí toho týmu. Doufám, že jsem mohla být součástí takového putování, který bylo brutálně náročný a vyčerpávající, ale bylo to nádherný, bylo to jedinečný a absolutně nezapomenutelný, veškerý moje zážitky z Maroka. Takže pro mě je to určitě srdeční záležitost a jestli ještě budu mít někdy šance se tam podívat, byla bych strašně ráda. Děkuji mojí rodině, která mi umožnila, děkuji mému muži samozřejmě, která mi umožnila vůbec, abych tam jela, abych tu cestu absolvovala. Děkuji, že jste to zvládli beze mě tady. Já jsem se toho opravdu moc užila, i když teďkon teda bude dlouho trvat, než se dostanu do normálu, než to všechno zase dám zpátky a zvládnu resty a tak, ale bylo to opravdu jedinečný a fantastický. Co se dojímám, bože. No nic, tak já končím. Mějte se krásně a děkuji, že se na mě koukáte. Děkuji, že jste tu se mnou a děkuji, že jste pochopili, že nejsem jenom nákupní maniačka, co neví, co si každý ráno oblíknout a že jste pochopili, že nejsem holka, která neřeší v životě nic jiného než líčení a oblečení a boty. Myslím, že vy, co mě sledujete díl, už moc dobře tušíte, nebo říkat víte, protože natolik mě ještě dobře neznáte, ale řeknu, že tušíte, kým zhruba jsem. A jsem za to ráda, že leckteří chápete, že to není prostě tak, jak to vypadá. Často. To už je všechno. Mějte se hezky, pro vás už dobrou noc asi. A těším se zase u dalších a dalších a dalších videí a doufám, že jich bude spousta. Doufám, že se vám budou pořád líbit, že budete chtít být stále se mnou.
Že se se mnou nebudete nudit, protože já myslím, že zůstanu stále svá, že nebudu jiná, nebudu si na nic hrát, nebudu se nikomu ani ničemu prodávat, ač víte, že dělám různý typy videí, ale chci prostě být pořád tím, kým jsem, protože vím, kým jsem. A to si myslím, že je základ. Tak to už je všechno, moji, všichni moji. Mějte se hezky a těším se zase příště. Pa? Ahoj. Oh man, I